Dobrý den, mé jméno je Libor Talaš, jsem realitní makléř z Komína a působím zejména v Brně a jeho nejbližším okolí. I v širší lokalitě jsem ale schopen vám doporučit zkušeného kolegu, který se vás rád ujme. Jsem vám k dispozici, ať už potřebujete pouhé nacenění nemovitosti, anebo potřebujete sehnat kvalitního zájemce, či chcete nemovitost výhodně prodat. Pokud vás více zajímá způsob, jakým pracuji, můžeme se domluvit na nezávazné schůzce, kde probereme vaši situaci, co konkrétně byste potřebovali a chtěli řešit, a domluvíme se na nějakém navrhovaném postupu. Pokud se vám můj návrh bude líbit, tak si prostě plácnem a budeme pokračovat dál. Pokud ne, máte svobodu se rozhodnout, mé služby odmítnout a pokračovat dle vašich rozhodnutí. Jsem Libor Talaš, realitní makléř z Komína a jsem tu pro vás.